Ahoj, já se jmenuji Libor a já nejsem teda nějaký mluvčí nebo řečník a čeština je můj druhotný jazyk a sekundární jazyk, tak to bude takový komplikovanější a doufám, že všichni jsou takhle jako v tom hnutí jakový ohleduplní a vůči lidem, kteří to mají trošku komplikovanější, ale pokusím se, jak nelíp můžu. Děkuju. Tak jo, na úvod bych chtěl říct jako vlastně pár pravidel a co se teďkom stane. Otázky a odpovědi budou na konci a pokud byste mě chtěli jako v jakýkoliv vysvětlení během toho, když budu něco říkat, tak klidně zvedněte ruku, ať to nemusíte pamatovat do konce a já si to pokusím odpovědět. Řekneme si něco o definici toho, co je veganské a co ne. Řekneme si něco o zemědělství a produkci potravin. Řekneme si něco o tom, jak zemědělství urychluje vymírání obrovského množství druhů zvířat a něco o právech zvířat, lidská práva, práva matky země, něco o solidaritě a pak něco o pár dobrých zpráv, jako co k tomu patří, k tomu veganství. Já si plně uvědomuju, že teď tady budu říkat vlastně veganům nebo většině veganům o tom, že rostlinná strava není nezbytně veganská, tak je to takový trošku pro mě stresující a trošičku jako komplikovanější, tak se pokusím tak nejlíp, jak mě to půjde. Tak jo, ten panel se jmenuje teda nakupováním zeleniny možná posílá zvířata na porážku. Zajímá tě to vůbec? Omýváme kolektivně krev z rukou mrtvého zemědělství na veganské a živé. Ono to je částečně vlastně respons k tomu, jako odpověď k tomu, že teď před dvoma týdnama pod ministerstvem zemědělství v muzeu pod ministerstvem zemědělství byl nádherný celovíkendový panel o živé přírodě. A vlastně celý ten víkend se točil kolem zvířat a kolem živočišné produkce. Tam nebyl jediný z těch panelů, nebyl o rostlině, čistě rostlinné produkci. Všechno to bylo o tom, jak máte pěstovat kozy, ovce, krávy, skot. Všechno to jsou jenom dobytčí jednotky. Že to není ani zvíře, je to vlastně jednotka, je to takový dehumanizovaný. Tak jsem myslel, že by se to hodilo vlastně jako paralela. Když oni tomu říkají živé zemědělství místo živočišné, tak jsem myslel, jako, že vegani vlastně by mohli mít to živé zemědělství, které podporuje ten život a ty živočichy, nebo živou planetu. No a pokračuje to tak s tím popiskem vlastně. Je rostlinné stravování etické, pokud jde ruku v roce s produkcí jatek a násilí na zvířatech? My se totiž můžeme olizovat u rostlinného jídla, ale ve skutečnosti mnohé rostlinné jídlo je produkováno pomocí násilí a zabíjení zvířat. Držíme jiný standard u kosmetiky, která by byla jen ve výzkumu testována na zvířatech, ale její komerční produkce neměla ze zvířaty nic společného, na rozdíl od rostlinného jídla z agropodniků, které provádí násilí na zvířatech souběžně s produkcí zeleniny, anebo to násilí je pácháno přímo ve prospěch produkce zeleniny. V mnoha zemědělství se nerozlišuje produkce plecka, krkovice, klobásy, vajíčko nebo sýru od produkce brambor, kadeřávku, jahod, mouky, rohlíku, rostlinného oleje nebo vína. A později se potom budeme bavit o etických rozdílech mezi bio a zemědělstvím, ekologickým zemědělstvím, konvenčním zemědělstvím, akvaponii, pesticidy, rodenticidy, chovem zvířat jako takovým a těžbou zvířecích těl při rostlinné produkci a výrobě jídla. A o tom vlastně, jakou hraje solidarita od veganů vůči veganským farmám a veganským podnikům a veganským restauracím a jak důležitý to je ta solidarita mezi naší komunitou. Tak jo, tady je nějaká definice, jak jsme k tomu dospěli. A my máme nějakou definici, ale teď nemám přímo před sebou, ale já ho můžu číst. Tady mám to. My máme vlastně dvě etapy ve veganství. Jedna je, že máme historii veganství před pesticidama, kdy zelenina byla čistě rostlinnou produkcí a veganskou produkcí. A pak máme druhou etapu, kdy ta druhá etapa je po druhé světové válce a po začátku pesticidů.
Já se dostanu k té první, kdy ta historie je před pesticidama. Veganství jako takový se nám ukazuje v lidských dějinách již před 5000 lety. Později my Pythagora, Plata, filozofy řecký, máme velké množství dokumentů o vegetariánství a vegetariánských organizacích z 18. 19. století a první poloviny 20. století. To bylo před pesticidama, kdy zelenina byla čistě rostlinou a téměř automaticky veganskou produkcí. Že zelenina se napěstovala a sklidila se, otřepaly se z toho housenky nebo obilí se omláčilo, ten hmyz z toho spadnul. A tím to končilo. Nebylo nic těžkého na tom vymyslet. A když lidi přišli s tou filozofií nebo s tím, že nebudou jíst zvířata, nebo to bylo částí našeho lidstva odjakživa, tak to nebylo těžké řešit. V té druhé etapě, po druhé světové válce, po 1945, kdy zbrojní průmysl se nějak přeštěloval svoje chemické zbraně na pesticidy a hnojiva a z velké části přišel na výrobu zemědělských chemikálií, tím se automaticky celý svět změnil a najednou rostlinná strava není jenom nezbytně vegetariánská a veganská, ale čistě jako se rozlišuje rostlinná a pak může být rostlinná třeba fair trade, rostlinná bio nebo ekologického zemědělství a rostlinná veganská, což to trošku komplikuje. A když si jdeme koupit do Lidlu papriku, tak ne nezbytně ta paprika je veganská, což zní trošku šíleně, ale je to tak. Jo, tak tam máme ten slide a tohle je ta definice, že od roku 1988 máme od Vegan Society definici takto. A proč od Vegan Society? Vegan Society byla ta největší, nebo je ta největší organizace na světě, která byla schopná participovat a dát dohromady ostatní grassroots a ostatní organizace a tak nějak spolu udělat living document, a otevřený jako open source dokument a vytvářela definici veganství. A lidi se do toho zapojili a tak nějako a planeta vydefinovala, co je veganství. A ta definice z toho je, že veganství je filozofie a životní styl, který se snaží vyloučit tak široko daleko, jak je to jen možné a proveditelné, všechny formy vykořisťování a týrání zvířat kvůli svému jídlu, oblečení, nebo k jakýmkoliv důvodům a účelům. A teď je tam hodně důležitá, že tam neukončili, a ta diskuze byla, jestli ukončit tečku a začít druhou větu a vlastně došli k tomu, že ta věta musí pokračovat a udělali jako semikolon, takovou tu dvojtečku. A pokračují větou a ještě navíc ve prospěch zvířat proaktivně podporuje vývoj a používání alternativ, které nezahrnují zneužívání zvířat lidí a životního prostředí. Z hlediska výživy a jídla veganství upouští od všech produktů zahrnující zcela nebo částečně účast zvířat. Tam byla důležitá část toho byla, že lidi se cítili, že veganství nebude jenom čistě pasivně ta rostlinná produkce, že to nebude jenom čistě to, že budeme bojkotovat maso nebo masný průmysl, mléčný průmysl nebo jakoukoliv produkci, ale že naopak vlastně veganství bude proaktivně to napravovat ten svět, to, co už je zpátky a bude tam afirmativní akce a affirmative action a bude to napravovat to pokřivený stav, ve kterém jsme. A to je definice toho veganství, že to není jenom jako, že hele, já budu, ale každý může mít svoji definici, jako já můžu mít svoji definici, ty můžeš mít svoji definici, Brno může mít tady veganský svět, může mít svoji definici, což je úplně v pořádku a můžou se lišit. A každý máme jiný důvody, proč chceme být vegani, ale tohle je jedna taková všeobecně akceptovaná ve světě a taky nějak používáme legislativně a jako navigátor. Proč je to důležitý? Je, protože někdy v roce 2011 evropští právníci a zákonodárci si uvědomili, že my nemáme žádnou legislativu a žádnou definici na slovo vegetariánství a veganství, po čemž lidi a průmysl volal a organizace a neziskovky. A vlastně dodnes nemáme právní definici toho, co je vegetariánství a co je veganství. Na rozdíl třeba od bio, od ekologického zemědělství. My máme přesně definovanou legislativu, jak v každém
členském státě, tak v celé Evropské unii. A máme přesně vydefinované každý slovo, co to znamená, co se může používat, co je syntetický hnojivo, co se může dělat zvířatům v biozemědělství a co se nemůže dělat zvířatům a co je přirozený. A to my nemáme takhle vydefinované, co je veganství a vegetariánství zatím, ale... Tak ve 2011 ti zákonodárci nařídili Evropské komisi, aby to vyřešili a nějak udělali legislativu. Samozřejmě to se nějak nedařilo a nějak to nešlo dobře, tak někdy až do roku 2019 tak nějak táhlo a v 2019 teda přišli a požádali evropský potravinářský průmysl, protože to jsou ti profici ohledně toho jídla, a aby jim to vyřešili, nebo respektive ten průmysl došel, protože už to bylo na spadnutí, že někdo něco vyvine, tak že to radši vydefinují oni a ty podmínky, než aby byly ty definice toho veganství a vegetariánský a nějaký blbý vůči ním. Tak ten průmysl pod lobbystickou firmou Food and Drink Europe vydefinovali první definici toho, co je veganství a vegetariánství. A to z toho vyplývá vlastně, že když to diskutovali, tak zjistili, že tak, jak to je v moderním světě, oni nejsou schopni ten velký průmysl, ten monokulturní průmysl, ty velký průmyslové firmy nejsou schopni vyprodukovat nic vegetariánského a veganského. A že vlastně musí se z jejich strany někde udělat kompromis, a aby byli schopni dát někde label a nějakou značku, co, že to je vegetariánský a veganský. Tak pro ně nejlepší to bylo, že se začíná počítat to vegetariánství a ten výrobek až po sklizni. A až když to jde do zpracování, až ta, já nevím, cereální tyčinka, nebo ten hambáč, nebo veggie burger, nebo něco, nebo zmrzlina. Až když ty suroviny jsou v továrně a začínají se míchat a dělat z toho produkt. Všechno předtím se nepočítá a předtím můžou být zabíjeny krávy a můžou tam být child labor, jako děti můžou sklízet čokoládu a může být cokoliv jiného, chemikálie v tom můžou být ničení životního prostředí a divočiny. To se nepočítá. A tak vlastně to, s tou legislativou takhle přišli. A mělo to být implementovaný pod tím Evropa má ISO standard a na rozdíl od světa, kde všechno vlastně potřebujou mít v Evropě, nebo potřebujeme mít v Evropě všechno v tabulkách a definovaný. A když to mělo být schvalovat tady ta definice, tak proti tomu se obrátila občanská společnost, včetně té dominantní, a teď mě uniká to jméno, nějaké veganské alliance a odmítli, že by taková definice vlastně nás reprezentovala, nebo že by taková definice byla dostačující. Tak to způsobilo, že vlastně dodnes nemáme žádnou definici. Já se tady pokusím přelistovat trošku. Ty organizace bylo Vegan Society and Vegan World Alliance. Takhle, a teď posunu pár slajdů a podíváme se na to, jako možná na vysvětlení, jak může být zelenina neveganská a jak může být čistě jenom rostlinná potrava. Tady máme jeden z těch obrovských skleníků a tam jsou saláty, jako i ty saláty, co si můžeme koupit v Kauflandu, v Lidlu nebo kdekoliv v Evropě nebo ve světě. A co člověk normálně předpokládá, že to je salát, když si koupí v tom plastu, takže to je veganský, jako co je na salátu neveganskýho. No akorát, že pod tady tím skleníkem je tohleto, no, jako akvaponie, že, a to je jenom jeden z příkladů, takhle prostě, a začneme to za chvilku jako rozebírat. A v akvaponii, a na to, aby nahoře byly ty nádherné saláty, a tak tady je druhá produkce, kde se pěstují ryby. Ty ryby kadijou, nebo jsou krmený jídlem, tak jak krávy, a jsou krmeny jídlem, jsou vykrmovány, každý dva roky jsou sklízeny, tak jak krávy, a kadijou do té vody, ta voda cirkuluje do té akvaponie pro ty saláty, pro ty kořínky, pro ty rajčata,
a jde to zpátky a vlastně mají dvě produkce najednou, nějaký rajčata a ryby. A ono to začalo jako skvělá myšlenka, když to lidi dělali někde doma na zahradě nebo doma ve sklepě, že to je skvělý, jako můžete mít malý skleníček a pár ryb, jakože to je takový přirozený a nějakých řasy jim tam dáte a oni se tam můžou plavat. Až teda, když dojdou vždycky, jako dojde ten velký biznis a řekne, hele, z toho se dají těžit peníze, jako to je skvělý, jakože tam nemusí plavat jenom ty rybičky a ty řasy a takový akvárium, ale my můžeme těžit to maso. Tak ta ryba stejně tak jako umírá, my nevíme, která je starší, na rozdíl od krav, my je nepoznáme, nepočítáme, tak je všechny vylovíme a vytěžíme po dvou letech a máme jako produkci masa. A takhle vypadá akvaponický výlov v Česku. Takhle se sklízí tak jak saláty, třeba lososy nebo pstrozy. Tady nějaký sumeček, tady v Brně Heršpicích. Takže když si dáte salát nebo rajče, vlastně to plně závisí na porážce těch zvířat, výlovu těch zvířat. Ten akvaponický svět je vždycky členem a plně podporuje ten rybářství a součástí povodí a plně vždycky jsou pyšní na podporování Světový den rybářství. No a takhle, jak to vypadá. Máme ten skleník nahoře, nebo nějakou tu produkci, kde je rostlinná produkce, a pak máme tu pod tím, nebo vedle v budovách živočišnou produkci. A ono to je úplně stejný v jakýmkoliv zemědělství, že máme na poli máme to obilí a ve stajích jsou, nebo někde na pastvinách jsou ty krávy. Ale vlastně ten princip je úplně stejný. Část té produkce se nakrmí těm krávám a ty jdou na porážku, nebo jsou dojený, jsou držený v zajetí, nebo na těch pastvinách. Ty podmínky se liší. A vlastně to obilí, nebo ta kukuřice, nebo ta produkce jde přímo na financování a na podporu těch zvířat v zajetí nebo na tu porážku. A z těch peněz, kde zase se nakupuje osivo, pěstuje se ta produkce, část toho osiva jde, udělá se z toho chleba, část se udělají cereální tyčinky, část jde na papriky nebo na salát a opakuje se to stejný, úplně stejný. Myslím, že takhle to bylo, jako je to dobře pochopitelný, že máme vždycky v zemědělství rostlinnou produkci a živočišnou produkci u těch velkých firm, které to nerozlišují a které je velice kritizovaný právě tou veganskou světovou společností nebo veganama, že potřebujeme novou definici a novou nějakou organizaci na certifikaci, na ukázání toho, kdo je veganský, nebo která farma je veganská, která ne, která je rostlinná. Firmy to začaly dělat tak jako docela mazaně a vtipně, že začaly dělat dceřiné společnosti, tak jedna je prostě čistě obilninová a dělá rostlinnou produkci, saláty, a druhá je ta dole, co má ty ryby, v jedna facilita, ale vlastně rozdělíte to na dceřinou společnost, tak to jsou dvě firmy, ne? Jedna vyrábí ryby, nemá nic společného, akorát cirkuluje tam peníze nebo voda, nebo jedna dělá zvířata, jedna dělá kuřata a vajíčka, druhá dělá obilí a má mouku a chleba. Ale pak co se... A všechno je oddělené, všechno je v pořádku, takže vy můžete nakupovat rostlinný chleba, který byl čistě z rostlinné firmy, že? Ale zajímavé je, když to dojde na dotace a na bankovnictví, tak najednou říkají, o, my nejsme oddělené firmy, my jsme propojené firmy, to je naše dceřiná společnost, takže vlastně jako jatka jsou naše a mléčné produkty jsou naše a všechno naše. Ale pokud se to týká vás, veganů, tak je to oddělené. Úplně oddělené, nic spolu nemáme společného, jsou to dceřiné společnosti a je to skvělý. No, jak to teda funguje v té produkci? My máme asi 5 různých produkcí, které zapojují zvířata do rostlinné stravy. My zabijíme zvířata a přírodu jako část výrobku, třeba na salámový sendvič, když si koupíme na salámový sendvič, teda vy asi ne, nebo já asi ne, ale
A teda ještě, jestli můžu udělat vsuvku, určitě ne, chci jenom udělat jasno, že tady neargumentuju proto, že veganství je na houby. Jako, naopak, jako já to dělám proto, aby veganství bylo lepší a aby jsme si zlepšili definice, aby jsme se dostali někam dopředu. To neříkám kvůli tomu, že je to depresivní, protože ono to je depresivní, stav zemědělství je depresivní, ale dělám to kvůli tomu, aby jsme měli dobrý analýzy, aby jsme měli dobrý vzdělání, bavili se o věcech a mohli z toho udělat něco ještě lepšího. Tak já se vrátím k tomu. Tak máme ty sendviče, kde salámové třeba, nebo jakýkoliv jiný produkt, kde ta, přímo to maso nebo ty jatka jsou přímo v tom zabudovaný v tom produktu. To je jedna věc. A co člověk chce vlastně to zvíře v tom výrobku. Člověk chce aktivně jako mít to zvíře v tom a zabitý. Pak máme druhou produkci, a tam je zabíjení zvířat a přírody jako část výrobku a technologie a produkce, které jsou části toho, jako akvaponie, pesticidy, rodenticidy, produkty testované na zvířatech. A to je tak prostě, že ta produkce je plně zapojená na zabíjení zvířat a ne vždycky se objeví v tom produktu. Ne vždycky vidíme to maso v tom salátu nebo v tom rajšeti. A je to takový komplikovaný, ale je to plně závislý jedno na druhém. Pak máme třetí, to je zabíjení zvířat a přírody jako část ekonomické a technologické produkce. To je obilí, kukuřice, řepka, chleba, puding, koláč, rostlinný olej nebo víno. Tam se používají zvířecí produkty na čiření, to je želatina a bílek. A v těch technologiích se to ten živočišný produkt, třeba u toho vína, to je lehký na pochopení. A co je rostlinného s vínem, nebo proč není víno veganský, klasicky. A když to je jenom z hroznů vylisovaná šťáva, zkvašená. A protože když se čiří a odkaluje, tak se používá, může používat, ne vždycky, ale klasicky, aby to bylo jednodušší proces, se používá želatina nebo bílek. Ten na sebe naváže nečistoty a různé pachutě. Klesne to dolů a stáhne se to víno, jenom to kvalitní víno nahoře do jiných tanků a pracujeme s tím vínem. Ta želatina z těch zvířat, anebo ta bílkovina sama taková, se nikdy nezůstává v tom víně. Ta je vždycky zvlášť odseděná, odfiltrovaná. Takže se nám neukáže v tom víně. Pokud by člověk měl alergii na živočišné produkty, tak tam není. Stejně jako neukáže se tam, stejně jako kdyby měl alergii na oříšky nebo na něco jiného, tak prostě v tom víně není, ale eticky byla částí té technologie. Pokud teda to víno není klasifikovaný jako veganský, což si může napsat teďkom, protože nemáme tu definici, téměř dokoliv. Potom máme čtvrtý způsob, to je zabíjení zvířat a přírody. Jako část produkce, to je hlávkové zelí, brambory, sojový řízek. Člověk nechce to zvíře ve výrobku, ale pořád je zabíjí, jako hraboš, zajíc, bělásek. My pěstujeme něco, soju, salát, dýně nebo něco takového, cokoliv, brambory. A chceme mít čistě brambory, to je rostlinná strava, jako vegani si myslíme, že si uděláme brambory s nějakým sojovým řízkem, skvělý, to zní jako rostlinná strava, jako veganská strava, to zní mně. A než člověk jako zemědělec se nad tím pozastaví a pak přemýšlí, aha, všichni moji kolegové teda vlastně kolem mě stříkají pesticidama. Ty pesticidy vlastně zabíjí ty mandelinky, a zabíjou hraboše, zabíjou ty bažanty, zabíjou ty zajíce a je to plně ty bělásky, ty zvířata, je to tam, ale vlastně na talíři to zase neukáže. A pak máme pátý bod, a to je, nebo pátý způsob, a to je ubližování zvířatům monokulturním a konvenční technologií. A je to částí všech předchozích kroků a člověk ubližuje ostatním tvorům kolem nás tím, že zanedbává a tiskuje jejich smyslové světy. Ono je něco takového, že teď vědci vyvinuli takovou dobrou věc, jako že se nedívá, něco, čemu se říká Umwelt. To je chápání toho tvora z vlastní perspektivy. Že upouštíme vlastně tak jako od naší koloniální mentality, že se nedíváme na včely jako aha, jako já jsem člověk, ty jsi včela, ty mi děláš med. Já nevím, já jsem člověk, ty jsi můj pes, takže jako ty budeš tady pro mě. Jako já mám koloniální mentalitu, ale že se díváme na to vlastně, aha, jak ten pes myslí, jako, jak ten pes přemýšlí, jak ta včela přemýšlí. A,
A to se zahrnuje vlastně ten efekt zase do toho veganství a do té produkce, protože my jako lidi máme strašně špatný cit, strašně špatný limitovaný čuch vůči třeba psům, zvířatům, strašně špatnou vizi, vizuální, ono vůči psům trošku lepší. A vůbec necítíme třeba elektromagnetický pole, na rozdíl od mizu a od ptáků. A my, když používáme ty pesticidy a chemikálie a rozoráváme ty pole, tak ničíme tu přírodu. A ty stěhující ptáci a hmyz a nevím, reptilové hadi, krokodýly a tak, a to cítijou. My tam postříkáme pesticidy, nám to za půl dne vyčichne a jediný, kdo byl vlastně z toho pohledu nějak ovlivněný, byl ten traktorista, který bude mít rakovinu, a pak teda ten člověk, který to bude jíst. Ale pak se zdá, že příroda je čistá. A zatímco všechny ty hmyzové okolo a ty stěhující ptáci to tam pořád cítí a je to tam, protože ti ptáci vnímají ty spektra, vidí to elektromagnetické pole jinak, vidí infračerveně, vidí v různých radiovlnách a vidí to jinak. A třeba člověk to chápe dobře se psem, že když jdete ven se psem, tak si ho vezmeme na procházku a řekneme, jo, tak já jdu se psem, jako já mám, to je můj nejlepší kámoš, a jdeme se podívat tam, kam chci já, do kavárny, do hospody, do obchodu, okolo, projdu se, potkám se s kámošama, skvělý. A byli jsme se psem. No a ten pes třeba tohoto vůbec nebavilo, protože pes vidí svět nosem. A pokud chcete vzít psa někam sebou, aby si užil, tak ho nechte jít podle jeho očí, jako podle jeho nosu. A ten pes vás třeba vezne třikrát dokola tou samou ulicí, protože si to pořádně očuchá, nebo vezne vás někam jinam. Ale půjde to podle sebe, že chce si třikrát dokola očuchat prostě ty samé vzorce svojich sousedních psů, tak dělá to podle sebe. Tak jak my když jdeme, já nevím, do Kauflandu a pro kafičko a pak do Lidlu si pro buchtičku a ještě do pekárny, tak jdeme podle sebe. Ten pes si to jde očuchat taky. A když chceme udělat něco pro toho psa, tak ho necháme jít vlastně podle sebe a ten pes si užije jako svůj den. Tak to je z toho pohledu, že vlastně my se nedíváme na ty živočichy z jejich pohledu. A teď bych měl asi zmínit něco o tom etických rozdílech mezi bioekologickým zemědělstvím, konvenčním zemědělstvím a akvaponií a pesticidy. Takhle se kladou, dobře, jo, rodenticidy. Jede traktor a do pole máme hodně hrabošů na polích, se přemnožili, nebo tak nám to je řečeno. Nebo oni se přemnožili jako na některých polích, protože máme monokulturní lány. Tak takováhle mašina tam klade jed do země. Ti hraboši tam jdou, dělá to takový tunelky a v teorii ten hraboš to má sněst a zůstat pod tím, pod tou zemí a zemřít. Sní nějaký warfarin, který začne tomu zvířeti krvácet z očí a z břicha. A jo, jenomže to je v teorii. Ona tam již opravdu vylezen ven a ono to trvá půl dne, dva dny, než vykrvácí. A my tam máme káňata, my tam máme dravce a ty je se zobnou a vlastně se to ukáže dál, nejenom na tom hraboši, ale i na těch ostatních. To je jenom vyloženě, jako co chápeme třeba tady, jako co jsme schopni pochopit tady na Jižní Moravě. Jako ono se to komplikuje potom, když se to, co se týče oceánů, nebo farmed fish, když oplotíme celou zátoku a tam hromadně množíme ryby. A jak do toho zapadá zemědělství? Zemědělství urychluje vymírání druhů. My jsme tak šikovní v uvozovkách, že jsme, a teď nevidím to datum, ale někdy od 70. let vybili a vyzabíjeli 70% veškerých zvířat na téhle planetě, což je jako šokující. Hodně z nich, z těch druhů, úplně vymizeli, že už neexistují a už tady nebudou. A od těch dalších, hodně z nich je jako nakloněných na tom, že jsou blízko k vymření, nebo že už tady jako nebudou. A člověk, já tady nemusím mluvit jako k lidem, protože vy všichni určitě víte jako o tom, jak
člověk jako má devastaci na tuhle planetu. A jako ohledně toho, co to je antropocén, a že vlastně schováme se jako ten asteroid, který tady vymazal ty dinosaury. Dobře, já přemýšlím, co přeskočím a co ne, aby jsme se mohli zeptat pár otázek. Jenom třeba jako bych chtěl říct, že je důležité propojovat všeobecně jako ty nitky mezi sebou. Jako byl tady panel na feminismus, je důležité v zemědělství propojovat právě to ubližování nejenom zvířatům, ale ubližování lidí, jako jsou lidský práva a my máme, změnily se podmínky, není to jenom všechno o zvířatech. Člověk je zvíře taky. My tady máme většinu práce je dělaná teď na Jižní Moravě emigrantama a díváme se na to vlastně a ženama, díváme se jako na to, co děláme jako v zemědělství, je sexismus, rasismus, chováme se k těm lidem jinak. A moc to tak nevypadá, nebo se moc o tom nemluví. Proč je dobrá solidarita v zemědělství ohledně veganství? Je důležité budovat organizace a instituce, které směřují své úsilí ke změnám. Solidarita, pokud chceme podpořit naše zájmy, musíme podpořit organizace, co mají naše zájmy, a ne organizace, co bojí proti našim zájmům a zároveň vydělávají na obsluhování našich zájmů. Čím víc nás obsluhují, tím víc vlastně ničí naše zájmy. A je důležité podpořit v solidaritě organizace, co mají naše zájmy a co jsou stejným nebo jdou stejným směrem, pokud chceme společně budovat organizace a instituce, které směřují jako, nebo vytváří pozitivní změnu a lepší budoucnost. Tam bych chtěl ještě přidat teď ještě druhou další sekci, jako jsou dobré zprávy, protože mluvit o zemědělství a o veganství a o zelenině, která není veganská, je takové trošku jako depresivní. Protože to vypadá takhle, jako když stříkáme brambory, nebo možná to je mangold. Možná jsem to měl ukazovat ty slidy během toho, ale já mám jenom dvě ruce. Tady máme nějaký obilí, když se stříká, tam budou zvířata, tam jsou bažanti a my zabijíme všechny ty plody těma pesticidama. To jsou zase nějaký, myslím, brambory. Tady možná taky. Tady je vinná réva, která se masivně stříká a ptáci, to tam, co tam jsou, nemůžou hnízdit. A to je právě jako napojený na to, na ten umwelt, že my to tam postříkáme, to pole, a pak jdeme do města nebo do vesnice, zpátky do našeho domu, do domu jako v pohodě, v pohodlí. Ale teď jsme zdevastovali zvířatům to místo na hnízdění a rozmnožování. A jsme strašně šikovní na to, jakože ničíme všechny ty pole a ty životní podmínky. Takhle to pak vypadá ve sklenicích, kde ničíme ten hmyz a pracovníky. A to je konec těch slajdů, což je skvělý. A teď bych chtěl teda nějaký dobrý zprávy. Tak protože to zní jako, že všechno je na houbě občas a všechno je těžký, tak třeba já jsem teda původně 20 let jsem žil v New Yorku, a tak pro mě to má takový vliv. Teďkom v prosinci a přes Vánoce New York zakázal produkci množení zvířat. Takový to množení psů, koček, rybiček a tak dále. A zakázal výrobky, které jsou testované na zvířatech. Což je masivní, jako, což je nádherný, jako, že dojedete do státu, si představte, dojedete do Česka a tam jsou veškeré produkty, jsou zakázané, ty, co jsou testované na zvířatech, by byly zakázané. Takže nemusíte se dívat na ten label, to je skvělý, ne? Jako, a skvělý na tom je, že vlastně ti aktivisti, kteří byli vždycky nasraní a vždycky se někde připoutali jako k něčemu anebo něco rozbili, nějakou výlohu, tak zároveň studovali jako na právníky a stali se legislátorama, politikama a vylobovali si takovouhle změnu a vylobovali nám všem jako změnu a vlastně ukázali jako příklad, že ty naše sny jsou možný jako udělat, že to není jenom jako takový, jo, teoreticky, jako já jsem vegan a bylo by skvělý, kdyby jednou vlastně byla planeta, kterou nezabijíme. No tak, tak to jsou jako skvělý zprávy, ne, jakože malý kročky se dějou. V North Carolině byl aktivista z Direct Action Everywhere a takový to, když vidíte jako ALF, animal, co znamená ALF?
Animal Liberation Front. Když vidíte takovou tu direct action, jako přímou akci, když lidi jdou do kravínu, do nějakých stájí a unesou zvířata. A vypadá to strašně radikálně a pak, když vás chytnou, tak dostanete basu jako kriminální věci za to, že jste vlezli někomu na pozemek nelegálně, za to, že jste jim ukradli majetek, za to, že jste jim poškodili zámek nebo okno. Za to jsou děsné sazby a vězení. V tomhle případě vlastně oni argumentovali, že to bylo ze soucitu udělané všechno. A to byl tak obrovský jako faktor, že to byl všechny ostatní jako krádež a ničení soukromého majetku, že ten prosecutor, ten státní zástupce, co žaloval vlastně a soudil nebo se snažil zažalovat toho aktivistu, tak všechny ty charges, ty zažalování zmenšil jenom na podmínku a bylo to tak skvělé, jakože po tom, co soud udělal rozsudek, že dostává všechny tady ty sumy vězení a kolik let vězení za tu kriminální aktivitu, tak ten, co ho soudil, ten státní zástupce, potom ho šel obejmout a poděkoval tomu člověkovi, tomu aktivistovi vlastně, že to dělá a že se udělal nový precedent, že ten čin toho soucitu vlastně bije ty ostatní kriminální aktivity a teď máme novej náhled na svět. A co se stalo teďkom v březnu, je, že vlastně na OSN konečně po nějakých 5 letech 190 zemí na světě se konečně bylo schopni domluvit a rozhodli, že 30% všech oceánů na téhle planetě bude rezervace, že prostě tam se nebude těžit, nebude se tam chytat ryby, nebude se to znečišťovat, bude se to monitorovat a 30%, 1/3 téhle planety bude park, bude rezervace a bude ochraňována. Ono to sice došlo až trošku pozdě, jako v době, kdy ty velikánský skandinávský a americký lodě, co vytěžili oceány, byli schopni s tím souhlasit, protože v oceánech zůstalo jenom 2% ryb, ze všech ryb, co tam byly. Tak teďkom se bude těžit trošku jinak ta fauna a ty ryby, ale jinak je to skvělý, ne? Jakože 1/3 celého všech oceánů bude teď už je klasifikovaná jako rezervace, což nesmí se tam chytat, nesmí se tam jako brát zvířata z toho, to je skvělý, ne? No a teď ta druhá část vlastně se bude toho týkat, že 1/3 veškeré půdy se má klasifikovat jako rezervace. Tam je to trošičku komplikovanější, protože ten zbytek té půdy na téhle planetě patří domorodým lidem. Takže my jako Evropani, Američani a se vkládáme do takové koloniální zase role, kde budeme domorodným lidem říkat, jo, my jsme si vytěžili našu půdu a udělali jsme si z toho zemědělství, ale ta vaše, to bude rezervace, jako, takže to je v pohodě. Ale jinak jako, to je taky dobrý, ne? Jako, že 1/3 světa bude nachystaná jako na ochranu a že už se nebude tam těžit dřevo a zvířata, tak to je taky skvělý. A to je zhruba všechno. A teď můžeme otevřít konverzaci, na co chcete. Tak mě by zajímaly nějaký teda praktický tipy, co s tím můžeme dělat, co teda nakupovat, aby jsme to nepodporovali. Jo. No ono je to super komplikovaný. Já teda, no co není, že, jako v životě. Já jsem jako zemědělec, já mám biofarmu a vidím jako kolem sebe další kolegy, co mají biofarmy nebo farmy a teď vidím Prouvek a další instituce, co certifikují věci jako veganské, ale vlastně tam se dívají na to jenom až po sklizni, jako když se to míchá. Takže do té doby já můžu teoreticky být Hitler a pozabíjet tam moje pracovníky a vyprodukovat z toho skvělou cereální tyčinku a zmrzlinu a bude to veganský, jako v teorii, nebo jako... Vidíš, jako se, ne, jsem tě rozesmál, nebo vás? Jo, je to děsný. To je děsný, jako, hele, co můžeš dělat, nebo co můžeme dělat, jako je dobrý je vždycky zavolat tomu zemědělcovi, vytvořit si vztah se svým regionálním zemědělcem
a chodit na tu farmu, ptat se jich, jako, hele, produkujete, máte vajíčka, já nevím, máte maso nějaký, a když řeknou, jo, tak si možná koupíš ty brambory od někoho jiného, ne, a podpoříš. Tak když jdeš do restaurace, jako, taky nejde. Můžeme chodit do restaurací a občas mají veganský option, jako, když jdeme na výlet, tam si koupím salát nebo nějaký veganský řízek nebo něco takového, ale radši budu podporovat veganskou restauraci, kde doufám vlastně, že podporuji něco dobrýho. Jako já vím, že v té veganské restauraci je všechno stejně vyprodukované, tak jak o čem se teď bavíme, ale aspoň ta energie je správným směrem, jakože ty lidi se snaží udělat lepší svět a budovat někam jinam. Ale to je nejlepší zrovna teď, co máme. Jako. Pardon, tak ještě jeden dotaz s oblíbeným argumentem zemědělců proti čistě rostlinnému světu je, že potřebujeme ten hnůj. Tak jestli bys nám mohl dát nějaký protiargumenty, jak to teda funguje na čistě rostlinné farmě? Jo, no my jsme čistě rostlinná farma a děláme to tak teda a děláme i panely a učení pro Mendlovku, že my nepotřebujeme žádný hnůj, nepotřebujeme zvířata zavřený, ani slepičince, ani krávy. My si pěstujeme v půdě mikorhýzy, plísně, a ty pak vlastně naočkujeme celou půdu, nebo snažíme se to podpořit tak nejlíp, jak můžeme, kompostováním, nebo že tam necháváme tu produkce. Hlavně teda, že nepoužíváme syntetické hnojiva, protože syntetické hnojiva, jako když používáte v konvenci, tak používají se fungicidy a ty fungicidy jako jdou proti houbový podhoubí. A nemůžete budovat mycelia jako podhoubí, když používáte fungicidy. Takže to prostě s tím světem nefunguje. To funguje jenom v biozemědělství nebo v ekologickém zemědělství. A teď, vy si napěstujete v půdě mycelia jako podhoubí. Ty jsou trávený prvokama. Prvoci jsou tráveni dvoubuněčnýma zvířatama a ty jsou potom tráveni vícebuněčnýma, jako jsou žížaly a podobně. Všichni z nich kadijou do té půdy ten dusík, ty bobky. Takže my na farmě máme, jako kolegové z farm říkají, jo, my máme 100 dobytčích jednotek, tak já jim říkám, já tam mám několik miliard dobytčích jednotek, jako, co mě tam kadijou aktivně a vyprodukujou na hektar 2 tuny bobku a dusíku a roste to skvěle. Takže jo, jako nepoužíváme, jako, já to tak mám naučený z amerických farm, jako z americké farmářské školy, což jsou rostlinné školy nebo rostlinné farmy, funguje to skvěle, nepotřebuješ žádné krávy a ten argument, který to říká, jako, že je potřebuješ, jeleš, jako je to vymyšlené, není to pravda. No, tam úplně taky to neplatí, tam je to vlastně jako už jenom sekundární, protože části té kukuřice krmijou zvířata, protože potřebují to maso, to se prodává skvěle, blbý by se jim prodávala jenom kukuřice. Já nevím, nevím, kolik kukuřice ty sníš, já třeba v krupičné kaši trochu, nebo v plechovce jako zavařenou krupici, nebo, ale teda kukuřici nebo zmraženou. A takový ty vtipy zemědělský, jako já jsem taky vegetarián, já jim to, tu zeleninu prohnanou přes to prase. No, tak, takhle jako v tom smyslu, že vlastně ta zelenina je plně té produkce, oni ho potřebují co největší, na objemovku tam potřebuje, aby to zrno bylo co největší, musíte mít syntetický dusík. A to automaticky zabíjí ten život, ty prvoky a mycelia v té půdě. Ale krmíte s tím zvířata, který kadijou, máte hnůj, tak ho zase potom vyhážete na pole a ten funguje čistě jenom jako dusík. To je jenom jako skladiště. Oni ho nepotřebujou, ten hnůj nepotřebujou, to je jenom čistě jako jak se ho zbavit, protože mají ty kravíny, mají ty jatka a dusík používají stejně jako ledek, jako syntetický NPK, jako syntetický dusík, kterýmu vlastně teďkom se přestalo to se tomu říkat jako syntetický dusík nebo syntetický ledek. Teď se tomu říká močovina, protože to zní jako přirozeně. I když to jsou kulaty jako syntetický hnojiva, rakovinotvorný. Dobrý den, já vám moc děkuji za tenhle zajímavý vhled. A já jsem se vlastně na programu Vegan Festu dočetl v medailonku o vás a kolik toho máte za svou, jaké máte zkušenosti. A vy jste vlastně při té vaší přednášce byl extrémně skromný až do takové míry, že jste vlastně nezmínil to vaše zemědělství, dokud jste na to nebyl tázán. A já bych na to chtěl navázat. A
chtěl bych vás možná poprosit, abyste byl trošičku konkrétnější a praktičtější. A mám vlastně set několika otázek. A například mě teda zajímalo, jestli podle vaší zkušenosti, a teď samozřejmě já si opět uvědomuji, že to veganství si každý definuje sám, ale tak nějak předpokládám, že stejně jako já, i vy budete mít nějakou, řekněme, ideální cestu, ke které se vždycky snažíte co nejvíce přiblížit. A v této vaší vlastně ideální cestě nebo tom ideálním přístupu je tedy možné, aby se člověk stravoval pouze a z rostlinných vlastně výrobků nebo z rostlin, které produkujete, nebo ne vy, ale které produkujete buď vy, nebo lidé, kteří ho produkují stejným veganským postupem. A pokud ano, tak stačí říct ano a já vám pak napíšu e-mail po přednášce. A pokud ne, tak bych se vás chtěl zeptat ještě komplexněji, pokud například člověk si nemůže dovolit a tuhle tedy bohužel alternativní zeleninu, respektive rostlinné a rostliny. A máte nějaký zdroj nebo nějakou radu k tomu, co si člověk například v supermarketech může koupit? Například vím, že v supermarketech v dnešní době existuje taková ta značka V, taková ta snad nejoficiálnější v takovém světle zeleném pozadí, je takové tmavě zelené Včko. Máte například zkušenosti s touhle značkou nebo s některou jinou? Mě by totiž velmi zajímalo, co můžu udělat a zajímalo mě z vaší vlastně osobní zkušenosti, co byste nám mohl předat k tomu, co člověk fakt může udělat a jestli je teda možné stravovat se rostlině pouze a od zemědělců, jako jste vy. Jo, děkuji za to, jsou dobré otázky, jako fakt, že jo, dobrý. A pokusím se nějak jako udržet v hlavě a to bylo skvělý, jo, takže můžeme mít jako přirozenou konverzaci. A hele, já jsem přestal jíst živočišné produkty nebo maso ve 14 letech, to je před 30 lety. A odstěhoval jsem se do New Yorku a tam jsem trénoval jako můj koníček na maratony. A takže jako člověk, který vegetariánsky jako nějak netrpí tím, jako že by neměl dost energie, že bych nemohl trénovat ve fitku. A to naopak teď já v Česku žiju vlastně méně zdravěji než tam, protože pořád makám a protože tady vlastně ty podmínky jsou blbý ohledně nakupování veganských věcí nebo i bio věcí. A dá se plně žít jako z veganské stravy a zemědělství může být plně veganský, jako to může být. A to je to jako po celém světě. A teď, jestli můžeš další otázka, teď co bylo... Jo, ty značky takhle. Hele, nemám s tím žádné zkušenosti, ale mě toho, když jsem chtěl, aby naše farma byla certifikovaná jako veganská, tak mě bylo vysvětleno vlastně, že oni nám můžou certifikovat jenom jednotlivé produkty a vlastně úplně tím jednoduchým principem, která by byla definována tou legislativou, která ještě neexistuje. Takže by se podívali, je vaše, my děláme mouku třeba, já napěstuju obilí, pomale se uděláme mouku a oni by řekli, je v té mouce něco živočišného. A pokud ne, po zpracování, po sklizni, tak to zaklasifikují jako veganský. A pokud bych během té produkce obilí tam stříkal a zabíjel bažanty a posekal tam srnku kombajnem, tak jim je to pořád jedno. Brambory, to samé, jako já tam, kdybych byl konvenční, plně posekal a postříkal ty mandelinky, jim je to jedno, já bych dostal Včko a byl veganský. Takže ono to moc neřekne, ta legislativa právě není už ještě udělaná v Evropské unii, proto je důležitý, jako aby jsme se o tom vůbec bavili, protože já nevím, kdo vy jste, jako vy, my o sobě nic nevíme, je důležité to otevřít tu konverzaci. Co já vím, ty můžeš být právník, nebo právník za 5 let a můžeš právě pionírovat, jako vyšlapat tu cestu na tu novou legislativu. Ale je důležité se o tom bavit, nebo vůbec jako diskutovat to a otevřít to téma a nějak jako budovat něco lepšího. A teď jestli další otázku? Já myslím, že jste odpověděl skvěle. A teď se vás ještě zeptám teda velmi prakticky. Je podle vás teda reálné a to, že když tedy člověk se chce přiblížit co nejvíce k nějaké té ideální cestě, tak se vlastně podívá v okolí svého bydliště na nějaké lokální, regionální farmáře a zemědělce a zkrátka se jim ozve, napíše jim e-mail nebo jim zavolá, zeptá se na nějaké podmínky a vlastně opět to můžete stáhnout na sebe, pokud by se vám někdo ozval, zavolal vám, napsal vám e-mail a tak dále, byl byste vlastně ochotný o tomhle komunikovat. A je tohle ta cesta, nebo potřebuju, řekněme,
mít známého někoho, jako jste vy, který mi vlastně ukáže ty zadní cestičky a dopomůže mi k tomu. Ne, ne, přesně jak to říkáš, jako přesně jak to vydedikuješ přirozeně, jako organicky, tak to je, jako ty si najdeš svýho místního regionálního farmáře, třeba v mapě najdi svého farmáře, ono těch map je několik. Jedna je od ministerstva zemědělství, jedna je, myslím, od SZIFO, Státní zemědělský intervenční fond, jedna je od Probia, a tam je... nevím, Lovíme bio, se jmenuje ta mapa, a jedna je od Hnutí Duha. To jméno mi uniká. Ale ty mapy jsou asi 4-5 map jako národních a v té od buď to Probio, a ještě Probio, vlastně Probio má to Lovíme bio. Tam najdeš všechny, nebo najdete všechny ekologické zemědělce. A ty můžeš zavolat, zeptáš se, jako, jestli mají produkci, a nějaké zeleniny, nebo co mají zájem. Blbý je, že v 99% oni řeknou, že ne. Že pěstují hlavně teda komodity, jako je řepka, pšenice a zvířata. Protože v Česku ta situace jako je fakt tak depresivní, jako a že zelinářů v biokvalitě je tady tak strašně málo a zelinářů, jako co mají čistě jenom rostlinnou produkci, je tady jak šafránu. Jako to je v celé České republice možná 3-4. A v současné době. Ty si je najdeš, anebo ještě si najdeš jako přes KPZky, jestli víš, co jsou KPZky, komunitou podporované zemědělství, to je podobně vlastně, co znamená KPZka tady? Přesně, úplně stejný akronym. A tam bude taky mapa přes komunitou podporované zemědělství. Najdeš si svýho regionálního zemědělce, který ti dodává celou sezónu bedinky. A můžeš se s tím člověkem domluvit, můžeš to předplatit, můžeš si říct, hele, já nejím rajčata, já mám alergii na lelky, já mám nejím cukety. A dojedeš na tu farmu, podíváš se na to, hele, jak ti to funguje, tak to je, a jako, že se zapojíš do toho zemědělství. Proč je to tak zoufalý v naší republice? A já jsem třeba částí moje závěrečné univerzitní práce bylo analyzování historie biozemědělství ve Spojených státech. A ono to replikovala Evropa, západní Evropa replikovala skoro to samé, jako co se stalo ve státech. Že ve státech někdy v roce 2006 vypuklo jako biozemědělství, předtím to byly jenom zdravé výživy, zhruba, co mělo bioprodukci. A někdy po roku 2006 vlastně Whole Foods koupilo celou řadu menších obchodů a udělali z toho masovou produkci jako bioprodukce. To udělalo nátlak na obrovské firmy jako Carlyle a General Mills, ty největší nadnárodní firmy, které najednou řekly, hele, to je velikánský trh, jako do toho musíme šlápnout, protože jak nám ujede vlak, tak jsme mimo. A tak vlastně překlopili velké části své produkce na biozemědělství, tím zaplavili trh s bioprodukcí a bioprodukce, tak ta cena bioprodukce šla dolů a teď je na stejné ceně, jako je konvenční produkce, někdy občas levnější, někdy o pár centimetrů nebo haléřů dražší, záleží jako, víš, jako podle kvality nebo podle toho, jako co v tom hledáš. A to samé se stalo v Německu, že v tu chvilku, kdy velké firmy přešly na bio, tak vlastně ta cena šla dolů, a že se to udělalo hromadně. A nestalo se to, ten samý efekt se neděje v Česku, neděje se na Slovensku, v Maďarsku, na Ukrajině, v Rumunsku, protože u nás, tak jak by se to přirozeně mělo stát, jako zákonem otevřeného trhu, tak zákonem otevřeného trhu je to, že vlastně to nabízíš za tu nejvyšší cenu. A ta nejvyšší cena je v západní Evropě. Takže my tady máme jednou z největších producentů biopotravin Agrofert, jako firma z lovochemii, jako chemička, jako sama o sobě. A je to vtipný, protože Agrofert jako se svou konvenční produkcí, třeba u nás na Znojemsku má Agro pod Agro Jevišovice, dceřinou společností, má další dceřinou společnost Agro Přešíkovice. Tam mají 600 hektarů pšenice, biopšenice. To je víc, než kolik stačí na zaplavení České republiky, aby jsme měli všichni jako biorohlíky každý den, biochleba každý den, na benzínce si koupíš biotatranky a úplně v klidu. Akorát, že ten model, ta firma, naše národní hrdost, ta naše firma jako česká, tady nenechá ani zrno.
oni to veznou do Německa, kde to prodají o trošku dráž a vlastně jde o prachy. Vždycky u těch nadnárodních firm, jako když biznis do toho šlápne, tak jde o výtěžnost finanční. Jim jedno, co pěstujou, jim nejde o lidi tady, jim jde o to, o ty investory, a což je jako blbý. A poslední, velmi krátká. Pokud bych chtěl najít vaši farmu nebo vaše zemědělství na internetu, zvládnu to pomocí vašeho jména nebo potřebuji název? Určitě taky, jmenujeme se Živá farma. Děkuji. A máme tady KPZky a i v Brně. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli můžeme teda věřit těm bio výrobkům v těch supermarketech. To, co je označené bio, tak jestli tomu můžu opravdu věřit. Já vždycky tak jako nad tím celkem váhám. Jo, skvělý. To je tak stejný, pokud věříte vlastnímu zubařovi, že vám vrtá jenom ten správný zub a omylem teda vám si nepřichystá jako dírečku do toho vedlejšího zubu, abyste tam měla kas za půl roku, který vám potom dá taky blombu, tak jako, anebo toho mechanika, když tam dáte svoje auto jako a spravujete výfuk a on vám mezi tím, já nevím, rozšteluje, já nevím, něco jiného, tak tou samou logikou jako se děje to stejný. Jako. Já jsem si jako jistý, že mezi biozemědělcama jsou určitě jako taky podvodníci, co nachází, obchází, jako to se může dět všude. Jako. To je asi naší lidskou podstatou, to jsem nemyslel jako žádný. A my, lidi, co mají v sobě jako zakotvený ten sociální konstrukt jako lakotu a snaží se hrabat ty peníze, tak si najdou nějakou jako obcházení. Tam je dobrý mechanismus, že při biocertifikaci vy otvíráte celou vlastní firmu, účetnictví a všechno otvíráte nezávislé firmě, které platíte, aby na vás byli hodně tvrdí a vlastně zkontrolovali všechno. Že oni, když k nám dojdou, tak veznou vzorky napříč tou firmou, pak tam sedíme celý den v účetnictví a paní si to celý projde, nebo záleží, kdo to je, jestli to je paní nebo pán v ten den, a co se jí nezdá, tak se zeptá, co je tahle ta položka a co je tady to semínko. A ukažte mi certifikaci tady toho semínka, že pěstujete ty semínka jste koupili bio certifikovaný nebo biodynamický. Jako tam jde o to, jako, že my se platíme schválně té certifikační organizace, aby byli pro zákazníka mohli garantovat nějakou kvalitu. A dobré na tom je vlastně, že to je jedna z těch věcí, která je definovaná přesně slovo po slovo a parametr ze zákona. A když někdy nějaký zemědělec napíše, že je, já nevím, že má cukety, okurky bez chemie, to nic neznamená. Bez chemie není legislativní pojem. Bez stříkání nebo nestříká, to není legislativní pojem. Cokoliv, já nevím, v souladu s přírodou nebo udržitelný. To nejsou legislativní pojmy. Jediný, co my tady máme v Evropské unii a v každém členském státě, jsou ta definice bio a ekologické zemědělství. A to přesně definuje, pokud pěstujete podle zákona o ekologickém zemědělství a jste certifikováni, což je částí toho procesu, tak tam je přesně vydefinováno, jo, jak, co můžete pěstovat, co se může používat, jaký substrát, jenom substrát certifikovaný, co můžete používat a tak. Jestli to odpoví, já nevím, na tu otázku? Tak moc vám děkuju.